Hold up. Zdarec všichni, je právě 9. února a svůj svátek slaví Apoleny. Takže všem Apolenám všechno nejlepší, hodně štěstí a zdraví. Jinak, na Slovensku, kdo dnes svůj svátek slaví, tak je Zdenko, takže i slovenským Zdeňkům všechno nejlepší, hodně štěstí a zdraví. Jinak, kdo se dnes narodil, kdo by slavil narozeniny, tak je československý fotbalový reprezentant Josef Masopust. Sdílej toto video všem Apolenám, všem slovenským Zdeňkům a zítra se budu těšit. Zdarec!